Takže ahoj, já vás vítám při dalším videu, neboli prvním videu, při prvním let's play. A dneska tady máme Starshine Legacy, epizoda první tajemství duchů na koni. Tahle hra je teda úplně úžasná, já jsem z ní úplně bav. Sami uvidíte pak pointu, protože příběh vám nemusím vykládat, to určitě na to přijdete na to pointu. Ale já jsem vám ještě chtěla říct, že já jsem to měla vždycky přetočený. Už jsem měla i poslední díl, jenže nesmazalo se mi to ve foťáku. To smazalo, takže musím úplně od znova. Ale to nebude zase takový problém, protože mě to baví hrát i od znova. Takže tak. Si přečtem takový textík. Někdy se v životě stává, že se musíte rozhodnout a toto rozhodnutí navždy změní váš život. V životě si vytváříte vlastní osud, ale nikdy, opravdu jen nikdy si osud vybere vás. Oh yeah! Úroveň první den ve škole. Život Lisy se obrátil vzhůru nohama kvůli zaměstnání jejího otce. Byla vytržena z města, ve kterém vyrůstala a nyní je v odlehlém malém městečku u moře, které se jmenuje Jorvik. Bez přátel a představ, jak tady věci fungují, sebere veškerou odvahu a sílu a připraví se na první den na tomto zvláštním místě. A je to teda střední škola v Jorviku. Jorvik. No, dobré. Tak tohle je hlavní postava jménem Lisy, za kterou budeme evidentně hrát. Můj první den ve škole a nikoho tady neznám. Nechci nic pokazit. Musím jít. Nechci do školy přijít pozdě hned první den. Já vám na začátku řeknu, jak se to ovládá. Takže ovládá se to Včkem, jako dvojitým V, Ačkem se takhle zatáčí, Skem se takhle toto. No snad chápete a běží se Shiftem, když podržíte Včko a Shift. Takže se asi zeptáme téhle chytrovinky, která vypadá celkem divně. Jestli hledáš kancelář, jsou to dveře napravo od skřínky s trofejmi. Je tam někdo? Jen zaklepej na dveře, školník tam obvykle je, když neřeší nějaký problém. OK, takže teď tady vidím právě zářící hvězdičku. Oh yeah! Jajps. Takže jsme vzali zářící hvězdičku. A teď se jdeme podívat na skřínku s trofejmi, či co? Škola má hodně trofejí a některé jsou ze soutěží jízdy na koni. Ahoj holčičko, viděl jsem si, že se zdíval na staré věci ve skříni. Vypadáš jako bík. Bík? Ano, to jsem, jak se to viděl. Však ty máš ráda koně. Dříve jsem ho nejezdila, proč se ptáte, kdo jste? Může mi říkat pane Senci, ale něco mi říká, že ti jednou kůň ublížil, je to tak? Magická. No dobrá, jdem si ještě s chlapíkem pokecat. Nečeruj na hlavičku, určitě se ještě potkáme. Ten člověk je divný, já se od něj budu držet dál. Zajímalo by mě, kdo to je. Běž tam! Dobrá, teďka půjdeme ke dveřím, kde je zářící papírek a je evidentně ze zlata. Takže ho můžeme čorknout a budeme bohatí až. Nepoznám, co stojí, nejsem v kanceláři. Annie! Čau, ty jsi tady nová? Co tohle za styl? Ty si asi myslíš, že to vypadá dobře, ale můžu ti ujistit, že ne. Mimochodem jmenuji se Annie, ale to jsi určitě věděla. Jako nováček musíš vědět, kdo je tady důležitý a kdo ne. Takže ty budeš asi důležitá, že jo? Nebuď hloupá, jasně, že jsem důležitá. V každém případě si myslím, že bys měla zajít ke kadeřníkovi. Co to je, punk nebo grunge nebo co? To jsou jenom moje vlasy, promiň, jestli se ti nelíbí. Něco ti řeknu, zlatíčko, můžu ti pomoci, ale potřebuji malou laskavost. Ten kluk u toho sloupu vedle knihovny je Josh. Má o ní zájem, pochopitelně, ale ještě se neodvážil zeptat se mě na telefonní číslo. Když za ním zajdeš a dáš mu moje telefonní číslo, tak ti pomůžu. Okidoki, takže poslíček jde do akce a předpokládám, že je to tady tenhle bezdomovec. Ahoj, ty jsi tady nová holka, že jo? Viděl jsem tě tady přijíždět do Jorviku, fakt se mi líbí tvoje vlasy, všechny ostatní holky tady vypadají úplně stejně. Je, díky, no, mám ti dát tohle. Telefonní číslo, Annie? Myslel jsem, že tvoje, no to je jedno, díky. Poslíček jde zpátky od bezdomovce. Já nemůžu utéct před bezdomovcem. Rychle, zajedi. Dobrá práce, Rakérka, doufám, že se ho svým vzhledem nezastrašila, takže chceš vědět, kdy je školník? Je v druhém patře nalevo od schodu a mluví se sobě nejnamyšlenější holkou ve škole. Jak ji znám, tak tam bude stát a řvát navždy. Jsi
jsme se právě dozvěděli o nějaké Sabin, potkali jsme nějakého Joshe, který mluví šmolovským hlasem, a tamhle je paní Grahamová a tam se sadím, že je školník a Sabin. Sadím si, že je to paní Grahamová, o které každý mluví, a za ní stojí školník, jak se kolem ní mám dostat. No tak nic. Stůjte, slečno, já si myslíte, že jdete. Tady se nepobíhá, pokud nejdete na hodinu a vy s sebou ani nemáte knížky. Jděte odsud, ať vám to už nemusím opakovat. To potřebuji knížky jen k tomu, abych mohla chodit po škole? Přesně tak, toto je civilizovaná škola a pokud nejdete na hodinu, nemůžete tady jen tak pobíhat. Aby se nevsmátli. Takže musíme jít zpátky za Amy, která nám určitě dá nějakou užitečnou radost. Nějakou užitečnou radost. Co je to za pohled? Nebyl školník tam, kde měl být? No jo, je to trochu těžší, než jsem si myslela. Není hádat, nemůže se tam dostat, protože ti vždycky zataví paní Grahamová. Aby se kolem ní dostala, potřebuješ knížky. Asi jo. No já teda knížky nikdy nenosím, ale ty asi budeš muset. Víš co, jdi tam za slečnou Einsteinovou, to je Linda a ta má víc knížek než knihovna v Jorvik. Takže jdeme za Lindou, která je... Ne, za 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 kroků od bezdomovce a jdem se s ní evidentně promluvit o knížkách, které by nám mohla půjčit. To je skvělé, že ti chceš půjčit knížky. Mám veškerou literaturu k předmětům ve 2 nebo 3 kopií. Pro různé poznámky a tak. Ráda ti pomůžu. Díky, Lindo, to by bylo skvělé. Ups, je tady ale jeden problém. Nemůžu se dostat do své skřínky, protože tam jsem ztratila klíče. Školník bude zory, až se doví, že se ztratili školní klíče. Myslím, že by nám mohla pomoct Alex. Je tamhle mezi schody, je schopnější než jakýkoliv kluk, kterého jsem viděl. Když přijde na šroubě kód nebo cokoliv mechanického, je lepší než kdokoliv jiný. Jdi tam a zeptej se, jestli nám pomůže. Takže poslíček se vydával do akce a předpokládám, že tamhle je Alex. Ahoj. Tak co pro tebe můžu udělat? Asi nechceš bavit se se mnou a s kluky. Viděla jsem, jak si před chvílí mluvila s princenou Annie. Když s námi budeš trávit moc času, nemyslím, že s tebou ta ráda by super modelka ještě promluvit. No, potřebovala bych pomoc a slyšela jsem, že ty jsi tak správná osoba. Zrovna když natáčím, jede traktor a za ním 2 auta. Doufám, že tě nezačneš brčet, měšťečko. Fakt se mi nelíbí to tvoje tradiční. Fňuk, polituj mě, protože jsem roztomilá holčička. Dohodneme se, ukážeš mi, že máš odvahu na rozdíl od ostatních holek tady a já otevřu tu skřínku, ale nejdřív mi musíš vidět. To bylo rychle. A víte proč? Protože jsem magická. Ty jsi tak slabá, jak vypadáš, pojď za mnou a já otevřu tu jednu skřínku. Takže tady budeme také pobíhat, já předběhnu trošičku Alex, protože už vím, kde je Lindina skřínka. Je to celkem lehké, protože je tam asi... hvězdička! Zářící hvězda jasná. Ok, otevři tu knížku. Teda tu knížku, skřínku, dělej. Au! Takže otevřeno. A tady jsou ty knížky, vezmi si je, co je tohle mobilní telefon, ta Benvení skřínce. To je opravdu zvláštní, ale můžu jí dát, viděla jsem ji u školníka. Dobře, vezmi si ho a dej ho sebe, myslíš si v pohodě, doufám, že se uvidíme. Jestli jezdíš ráda na koni, tak Linda a já chodím skoro každý den do stáje. OK, takže super informace, zvedli jsme Lindin telefon a Lindinu knížku a necháme tam necháme to tam otevřené a díky však co já s tím. Není to moje skřínka, abych si ji zavřela, na rozdíl od někoho tady. Aha. Takže běžíme, Grahamovka už nám nemůže nic říct, protože máme knížky a můžeme pobíhat v klidu. Jako zaměstnanec školy mě musíte vyslechnout, protože víte, jak moc můj otec pro tuto školu udělal. Velké hodiny byly opravdu díky jeho daru. Je to velmi jednoduché. Říkám vám, že ta Linda je zloděj. Ukradla mi můj mobilní telefon a já vás žádám, abyste se podívali do její skříňky. Jsem si jistá, že tam najdete můj telefon. Myslím, že teď trochu přeháníš, Sabin. Nepřeháním. Dělejte, co říkám, nebo můžete přijít o práci. Omlouvám se, že vyrušuji, ale našla jsem tenhle telefon na chodbě. Ty jsi Sabin, že jo? Ale to není možné. Díky. Ale příště by ses měla starat o svoje věci. Nána. Klíč. Vezmeme ho a jdeme si promluvit se školníkem, aby nás zaregistroval. Pojď za mnou do kanceláře a zařídíme tvoji registraci a nezapomeň lidi vrátit tam klíčky. Dobře. Takže se školníkem tady pobíháme jak malíci parti.
Ale je to celkem sranda tohle. Jako takhle by si myslím v realitě nikdo neběhal se školníkem. Tady to je Lisa, vše je v pořádku. A tady je tvůj klíč od skřínky a tvoje knížky. Pamatuj si, první hodinu máš v místnosti číslo 5. Takže máme úroveň 1 splněnou, což jsme i splnili dnešní první díl dnešní, vlastně, já nevím, teďka mluvím, vůbec. Takže jsme prostě dokončili teďka tu první epizodu, což mi dokončil i první díl a já se s vámi loučím u dalšího dílu. Doufám, že se vám líbil, klidně mi napište kritiku, já se podle vás zařídím. A moc teda, mohli byste mě klidně, jestli chcete podpořit odběrem, lajkem i komentářem. Já se s vámi loučím a ahoj.